Máme před sebou jeden z nejsložitějších a nejkomplexnějších příkladů, dle mého názoru, který se v tomto testu objevil. A to z toho důvodu, že kombinuje jakési biochemické, organické a zároveň nějaké obecné znalosti dohromady, aby byl člověk vůbec schopný tento příklad vyřešit. To zadání se zdá poměrně složité, dlouhé. Máme nějakou reakci peptidu glutationu, jehož strukturu můžeme zjednodušeně zapsat jako GSH. Je tam tedy důležitá nějaká ta funkční skupina SH. Tou reakcí nám vznikne dimer GSSG, to znamená, že se odštěpí vodík z této molekuly a naváže se druhá molekula toho glutationu, to znamená, vzniká mi tedy dva glutationy spojené sulfidovým můstkem, nebo disulfidovým můstkem, a na nás je, abychom tuto reakci nějakým způsobem charakterizovali nebo pojmenovali. Máme čtyři možnosti. Buď to by to byla hydrolýza, redukce, sulfonace nebo oxidace. Hnedka na začátku je třeba vyřadit nějaké možnosti, když se na chvilku zamyslíme, co ty reakce vlastně znamenají. Pokud já se budu bavit o hydrolýze, tak hydrolýzu už jsme tady několikrát měli. Hydrolýza je rozštěpení molekuly vodou. No a v tom případě by znamenalo, že se mi ta molekula musí rozštěpit na nějaké menší části. Já tady v podstatě ztrácím jenom jeden vodík a navazuju na tu molekulu ještě jednu velkou peptidovou molekulu. To znamená, nejedná se mi vyloženě o štěpení, ale o vznik ještě mnohem větší molekuly, než byla ta původní. To znamená, hydrolýzu já musím okamžitě vyřadit. Když se zamyslím nad sulfonací, tak sulfonace je v podstatě organická reakce, při které aromáty nebo z aromátů připravujeme sulfonové kyseliny. To znamená, jedná se o organickou reakci, kdy mi reaguje aromát za vzniku sulfonové kyseliny. Já tady o sulfonové kyseliny nic nevím, glutation jako aromatická látka určitě nevystupuje, může mít nějaké aromatické komponenty, to my teďka nevíme, ale určitě se nebude jednat o sulfonaci. To znamená, že já se rozhoduju mezi redukcí a oxidací. Samozřejmě nikdo nebude předpokládat, že budete znát strukturu glutationu, nebo abyste věděli, co to glutation je. Nicméně přesto vám to zadání dokáže říct nějaké základní informace. My víme z toho zadání, že glutation je peptid. A peptid to je nějaký soubor pospojovaných aminokyselin a není jich úplně hodně, pokud se bavíme o peptidech. Co se týče glutationu, tak to je pro zajímavost tripeptid, to znamená tři aminokyseliny navázané k sobě. My ty aminokyseliny znát nemusíme, nicméně pokud my se chceme nějak dostat do toho mechanismu a uvědomit si, jestli se jedná o redukci nebo oxidaci, tak si musíme uvědomit, která jediná kyselina je tady zmíněna. Je to GSH, kdy G je v podstatě ten dlouhý řetězec těch tří aminokyselin a SH je ta jedna funkční skupina, která nás při této reakci zajímá. A S jako síra se vyskytuje pouze v jedné aminokyselině, a to sice v cysteinu. To znamená, budu počítat s tím, že se tam někde nachází nějaký cystein, to znamená takto vypadající cystein, kdy tady dám nějaké R a tady nějaké R s čarou, což jsou ty další dvě aminokyseliny, a to celé mi dává nějaký ten polypeptid. Já si možná tu síru nějakým způsobem zakreslím a teď mám tedy ten glutation. Jelikož se mi jedná o vznik diméru, tak se asi ta reakce dá odhadnout, že se přiblíží nějaký další polypeptid, nějaký další tripeptid, tedy glutation, takže si zakreslím další glutation, který mi ten polypeptid pomůže vytvořit. Já, abych se rozhodl mezi tou redukcí a oxidací, tak musím zjistit, jaké prvky nebo jaké atomy se mi tady můžou oxidovat nebo redukovat. No, já vidím, že jediná vazba, která se mi tady mění, je vazba mezi sírou, respektive mezi sírou a vodíkem, a nahrazují mezi sírou a sírou. Takže pokud já se podívám tady na tuto síru v tom původním glutationu, tak vidím, že sousedí s dvěma elektropozitivnějšími prvky. Vodík má menší elektronegativitu než síra, uhlík taktéž. To znamená, že má dvě vazby,
obě vazby si přitahuje sobě díky své vyšší elektronegativitě. To znamená, že oxidační číslo síry v obou těchto glutationech je -2. Jakmile já odštěpím vodík u obou glutationů, nebo u obou těch sír, tak vytvořím novou vazbu, asi ne tak dlouhou, ale vytvořím novou vazbu s tím, že teďka mám jeden prvek, který je elektronegativnější, což mi dává tedy -1 na síře, a potom vazbu nepolární mezi dvěma stejnými prvky, ta vazba zůstává na stejném místě, to znamená oxidační číslo síry v tomto případě už je pouze -1. Takže pokud já přecházím z -2 na -1, tak to znamená, že já zvyšuji oxidační číslo a tím pádem se musí jednat o oxidační reakci. Samozřejmě toto je řešení pro ty z vás, kteří stejně jako já neví o glutationu nic víc, než jak vypadá, nebo si umí odvodit to, jakým způsobem vypadá, a umí si dát do souvislosti všechny ty ostatní reakce, nějaké vyřadit, nějaké základní oxidační čísla umíme určit. To znamená, dá se k tomu dojít takovýmto způsobem. Pokud samozřejmě víte, co je to za peptid, jakou má roli v tom metabolismu, že je součástí nějaké složitější biochemické dráhy, a víte, že tam vystupuje nějaké oxidační činidlo nebo nějaká oxidoreduktáza nebo nějaký oxidační enzym, tak si umíte samozřejmě tuto otázku odpovědět v cuku letu a nemusíte se takovýmto způsobem trápit. Nicméně chtěl jsem vám ukázat, že přesto, že se jedná o složitější příklad, lze k jeho řešení dojít i logicky.